Sakra, honí mi moje tajná pípečka. Musím do akce, sakra. Kdo to sakra je? Nevím, ale tohle není člověk. Teď se to sakra otvírá. Sakra. Jo. Jejda, koloběješ. Tak. Super. Jo, tak tady se to otvírá. To jsem to ale dobrý. To si ten dělá srandu. Co tu vlastně dělá? Já jsem Jeřík. Třeste se před mým zabijáckým nástrojem. Otvírá. Kdo ten krám vymyslel? Pozor. Dá! Co? Musím si dát pivko. Proč pivo? Zrovna teď? Velké bulve. What a punk. Vidíte? Co to máš s hlasem? Promiň, to je tím pivem. Jak jsi to udělal? Pivo, umí zázraky. Jak se nám vzal tu tašku? Byly v ní prachy. Nejede zase blbě? Sakra, zase blbě. No jo, měl jsi pravdu.